Pojďme začít tvým příběhem. To jsem slíbil. Tak jo. Teda... Jak, jak moc můžeš být konkrétní? Uh, okay, ne, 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 ne. Okay, okay. Ani já to nevím. Tak pojď, pojď, pojď. Prostě jel jsem v autě s frérkou. Uh, sexy jako prase, byla dělo. A prostě frérka mě vzala do... Tak ona šla přes tu šaltpáku, tak mi vyhodila wow. gear prostě, jo. jasný ne. A já jsem přidával a nešlo to. A dělal to. Je, je, a já, kámo, a najednou... Vrst, vrst, benga. Ne! Yeah. Tak jo, tak super, tak vám přeju. Taky se podělal dovnitř. Hezký večer. <laughs> A já, <yes>. <laughs> <laughs> ty auta. <laughs> A <dělo> to. <laughs> Měl jsem pučený auto na víkend. Kámo, jako tak jsem zastavil tam někde, vole, úplně na poli, jo, ale tam projížděly jakoby auta, že to bylo jakoby pole, ale byla jenom taká ta... Prostě Zost... vedlejší jo, se... Jim... Jo, jo, jo. A ona právě mi ho začala jako vykouřit po té cestě, že jo? A to, mě, to právě mě napadlo, kámo, a to se nedá řídit. Dámy a pánové, právě jsme dotočili Hero Hero a tam se můžete. <hý> dozvědět o věcech, které jsme probírali dneska. A je to třeba můj skrytej příběh, nebo to, jak si, jak masturbujeme, hmm. i jestli masturbujeme a kolikrát to děláme, takže je to docela zajímavé. Potom to, co tam Jsou máme tam ještě? příběhy z uh, aut. Jsou tam autopříběhy, <laughs> který se nám děli a hlavně uh, nejtrapnější momenty při randění. Takže je to výživný, je to jako... dneska jsme se tady otevřeli asi úplně všichni. Jako dělat z toho hodně věcí. A myslím si, že se máte na co těšit. Takže mějte se krásně. Čau. připojte se na Hero. Má to nějakých 45 minut krásného materiálu. Tak, materiálu. Takže tak, vidíme se. Ahoj. Peace. Jdeme na to, kluci. Hops, hops.

krásný dobrý den vám přejeme. Zase zase tady chill talk, jsme moc rádi, že tady zase můžeme být. Viděli jste, jak moc jsme šikovní na začátku. Dobré ráno, dobré odpoledne a dobrý večer všem. A dobrou chuť, pokud právě obědváte. A doufám, a večeříte. doufám že ten úvod neuvidí Nikita. Já doufám, že uvidí. Jak? Ať to to, a já bych mu řekl, nejsi práci, pro první práci, bude. Dámy a pánové, další díl Čoutolku je právě teď tady, u nás na stole. Na čil tady, to tady, tady je chill talk, je to hraně, ale funguje to. Ty krávo. Sledujte nás na Facebooku, Instagramu, TikToku, odebírejte naše YouTube, odebírejte naše Hero Hero, ať už reality show podcast, chill talk podcast a já připravu, nebudu říkat zatím nic víc, tělo na tělo podcast, budu tam a budu vyspovídávat. Ty krávo. <laughs> Máte se na co těšit, hubrujte se. Jako a bude mít jenom pánku. A bude GoPro pod stolem. Koho? GoPro. Ne, on bude mít na břiše, přímo na ne. něj. Ne. By... <laughs> a to vypadá dobře. Já, yeah, yeah, ty GoProvské. Go taky si prohlížíte, Kára, yeah, no, já, já, já přen přen půle, -pro půle, ne. ty, no, bá, ty no, bá, to no, no. no, no. sloné. <laughs> ty, no, ty bajce jsou jak uživý, jo, jako je. A ještě mimochodem důležitá věc, než přejdeme k tématům. Jara a Jakub Děkan chystají společnou tour. Je, začíná 28.6. v Sokolově, pokračuje ve Varech, Praha a Liberec. Takže se na vás těšíme, doufám, že dojdete. A lístky už se dají někde kupovat? Už nebo? jsou v předprodejích, bon. ale myslím si, že spíš asi čekáte na místě, ale, ale už jsou v předprodeji. Určitě doražte, bude yes. to super akustická tour, bude to fakt velký. Zároveň naše obecné koncerty určitě najdete u nás na Instagramu, já mám třeba na Instagramu vypsanou složku, teda vypsanou složku uložený storíčka s vypsanýma koncertama a nezapomínejte na to, že 1.11. křest v Roxy oslava jejich 30. narozenin a zároveň křest nového Alba, na kterým dělám. A já, Jara, neustále vydáváme nový klipy a Práža se rozhodl vrátit na YouTube ve velkým stylu, takže určitě odebírejte hlavně jeho YouTube kanál a sledujte jeho tvorbu, protože má připravený strašně, strašně velký bomb. A ještě jsem chtěl říct jednu věc, protože mně se teď konstalo, že já mám třeba na na léto třeba 8, 8 svadeb Uh, že mě objednáváte, já vám za to strašně moc děkuju. Nezapomeňte nás objednávat tady na ty akce, protože na ně hrajeme rádi, ať už to jsou narozeniny, svatby, cokoliv jiného. Takže je možný se domluvit úplně na všem, takže napište prostě do mailu a myslím si, že domluvit se dá na všem. Ty sám si říkal, že si dal cenu dolů, aby ty lidi to měli víc to. Stávalo se totiž, že my tím jak hrajeme prostě za raketu, tak spousta lidí nás nemohla jako v podstatě hmm. si, dovolit. to dovolit. Ale protože víme, kam směřujeme a víme, že prostě za nedlouho už jako reálně nebude možné nás objednat fakt za málo korun, tak uh, jsme se rozhodli jít trošku s cenou níž, aby jsme prostě přijeli zahrát fakt na svatbu na těch 15-20 minut. Prostě nebude to jako být plnohodnotná show jak v klubu, ale když připravíte jídlo, nějaký penízky, tak určitě dorazíme. Takže svatby, narozeniny, křtiny a řízky, a řízky. na všechno Bek jsme Tak to ty rady. seš, ty seš eh, řízkáč. No a pustíme se do témat. Yes, yes. A ještě důležitá věc. Uh, vy, co jste na hero, tak se přilašíte na tu dovolenou. Uh, no, Na tu dovolenou, co pojedeme. Kloři, holky. Na konci srpna Nebudem řešit, kdo tam už pojede. Ať jedou klidně kluci, mi to je jedno. Kluvně, kluvně, mě jedno. Kluvně, kluvně, mě jedno, kluvně, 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 ne, je jedno. Erik je ve svazku. Je mega svázaný. Svázaný taky žijou! Ne, uh, v Koně a Děru jenom kluci a ani nechci, aby tam měly holky, takže Já jim. třeba chci, aby tam měli Já měli taky. Holky. Už. Jo? Já. Tak já se rozejdu budu to chtít taky. <laughs> jo, tak doufám, hej. že to vidí tvoje mlada. Yes! Ale ona ví, že bych sem se s ní nerozešel. Jo, já jí to pošlu. Já, já taky. s ní zůstanu totiž do, do konce života, do života, protože je nejlepší. Do, života. Hej, ona dostala do životí s do <laughs> <laughs> Jako jo, Ale ne, bude to dobrý. Přihlašujte se do soutěže, zúčas, zúčastněte se všichni, holky kluci, a když tam bude moc holek, tak já prostě nebudu moc Hej, Holky kluci vaše báby! <laughs> ne, určitě se přihlašte a nezapomeňte na to, že aby lidi mohli soutěži musí odebírat čil. No prostě musí dobitro, jo. Tak protože ne? ono aby se přihlásil, tak potřebuješ napsat komentář jako na hero. Yes, yes. A tam ho nenapíš, že tam nejsi. Takže odebírejte Chill Talk Podcast. Still. Dává smysl. Tak jdeme na témata. Co máš jo. připravenýho, pane Praženec? Témata číslo jedna a dva jsou uh, Datel versus Kotlar. Uh, nějaký ten jejich uh, býv, co tam teďka mají. Yes, uh, druhý téma. Holka je 10 z 10, ale její brácha tě nemá rád a shodou okolností už zabil pět lidí. Hm. <laughs> To je o čem mluví. Vidím tam ty titulky. Hey. <laughs> <To> jsem <laughs> jak Eriček, když to potím všechno. <laughs> a třetí je, jaký nejhorší rande jsme zažili. Okay. a potom uvidíme, co stihneme na YouTube, co stihneme na Hero, potom tam máme ještě další témata. Adam ze Survivoru, co vy jste točili vlastně v reality show podcast, tak říkal, že rok neho. Takže rok nemasturboval. No, to prostě proberem na Hero. No, to bude hustý. To bude hodně zajímavý. Já to nevydržím ani pár hodin. A, po... <laughs> <laughs> a potom Járu v příběh... Uh, jak... jak, můj příběh, yes. to je prostě celý, ne? Jestli chcete slyšet vyprávění od Járy, jak skočil z mostu? No, je to hodně ja, velký. A Jak skočila holka z mostu a spadla mu přímo na... Je to tak. No. A přežila. Tak jo, tak je nevím. A co říct, jo. že většinou končí na jebce. Je to tak. E <laughs> Ten, <Tém, Yeah. laughs> když se s ním líbu, je jim rostrám držky. <hýff> <hý> tak jo, tak eh, Kotlár Kotlar versus Datel. Řekněte mi k tomu něco, já o tom nevím, protože já to moc nesleduji. Uh, v... já, počkej, jediný, co vím, tak oni byli nějak kámoši, ne? on hrál v jeho klipu. Jo, hrál mu tam čišníka na skateboardu, nebo na čem to bylo. No hlavně, byl, co jsem tak nějak pochopil, tak Jara Kotlár měl jako se všema úplně dobrý vztah. Ne, jo. právě, dobrý vztah v Klaši mi přišel. <laughs> jako tak v Klaši, s, s kým on, Skim on jako Bendy byl za zlé. Ne přišel, že, že byl takový jako maskot všech. Sluníčko, jo. Sluníčko, vole, lidi ho měli rádi. Jo. Ale teď byla nějaká tiskovka, nebo byl to snad Battle Clash? Before, cla before, the Clash. The cla before the clash battle, byla to tiskovka. Ne, byla to, přímo velká byla to tiskovka. tiskovka. Byl určitě Battle Clash. Já nevím, jak to jmenuje. <laughs> zapomněl, ale byl tam datel a z ničeho nic vlastně začal jako by mluvit o tom, že já, já, já. s Kotlárem jsou nějaký rote, že Kotlár Prej uh, tvrdí, že ho okradli Mm -hmm. nějak jako myslím, že skrz tu hudbu, že, mm -hmm. že šlo šlovo treky jako. o kosanostra. mělo by tam mít prakticky o to, že ten uh, týpek, co datlovi jako má na ní napsaný vlastně ten YouTube a tyhle mm -hmm. věci všechny, tak uh, že by že mu měl jakoby kotlárovi vlastně hradit všechny klipy a všechno natáčení a vlastně všechno s tím spojený, že všechny náklady že platil on, ale chtěl si nechat jako i YouTube. Nebo tak jsem to aspoň pochopil já, ten kotlářův. To znamená, že to, co vydělal ten YouTube, ať už ta písnička nebo nějaký ty videa, co tam měl, tak by měl jít tomu týpkovi. OK. Uh, tak to jsem to jako já pochopil s tím, že Jarda teďka jako by řekl, že ten YouTube vlastně chce. No já jsem... Ta, na... tak, tak, nebo tohle aspoň dával, já jsem to viděl na TikToku tohle. Tohle bylo nějaký storičko na TikToku. No já, co jsem já viděl záznam, tak tam to datel vysvětloval takže ten track má nějaký čísla a Jarda po, počítá s že tam by to dost, za to dostane nějaký prachy, který samozřejmě neodpovídají tomu, co je reálná hodnota, žob, že víme, že prostě za třeba, nevím, milion views na YouTube na písnice je odhadem třeba 20 tisíc nebo něco takového. Záleží, kdy, to, kdy, se na to kliká, jestli v zimě nebo ne, řekli kvůli reklamám a tak, ale prostě, Te že je za... hrozně málo oproti YouTube. Já jim si ideu. myslím, že to, je to více trošku. No ono v YouTube... Já nevím, nevím. Já, nebo já se co, co, co já si pamatuju, co jsme jako řešili s klukama jako z Blackwoodu, tak to tak bylo, že dřív bylo snad ještě víc peněz, myslím za to, teď je to míň. A krátký video jako hudba, tak tam se ti nevejde tolik reklam, takže máš prostě CCA, samozřejmě může to být plus minus třeba desítka, ale ne určitě jako plus minus 40, 100 tisíc, to určitě ne. No ale jde o to, že prostě na milionovém klipu, nebo kolik má La Cosa Nostra, tak trojku podle mě, podle mě to má trojku. Um. Tak i kdyby tam měl 60, tak to vydělalo 60. Jenže pak je otázka, jestli 60 tisíc je rovnou jakoby zisk, že, že nemusí se zaplatit náklady na ten klip. Ten klip něco stál, track něco stál, být něco stál, zvuk něco stál, hmm. grafika na toto vydat, bla, bla, bla. A jestli ty náklady nejsou třeba stejně vysoký jako ta částka a kvůli tomu Jára není naštvaný, žup, že? Jára je naštvaný. Ne? No, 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 no. A myslím si, že tím, že neví, jak to funguje v tom, v na hudební scéně a s vyplácením a tak dále, tak bych docela i chápal jeho reakci, protože já měl taky třeba nějaké očekávání, ale tím, že už jsem v tom dlouho a chápu to, tak je mi jasný, že prostě i kdybych měl desetimilionový videoklip, tak si za to jakoby nekoupím nový auto, úplně brutální. Takže jestli tam nešlo, nedošlo k nějakému takovému nedorozumění, plus otázka je, co vlastně jako říká Datop, že všichni víme, že s Datlem nebo ohledně Datla jsou. otázníky uh, otazníky o, prostě. No, jsou, jsou, kolem něj jako velký Same. otazníky, že člověk neví vlastně, co je pravda, co není já. pravda. Řešilo se to jako už milionkrát. Barví si hlavu i vousy <laughs> Tak jsem to viděl, no, Ty, právě Bylo jak blázen, kámo, Já jak to... Jako kamo. Já, já, já jsem, to nevím, prostě světlej člověk, když si nabarví hlavu na černo a vousy tak vypadá jak blázen, kámo. Tak a kdo stříhá? Víme, kdo stříhá? Nevím, nevím, to nevím. Ale v každém případě tady to celé, tady ta celá situace, protože do té situace nevidíme, co tam bylo, jestli má pravdu Jara, nebo jestli má pravdu Datel, to si myslím, že se bude určitě jako ještě řešit, takže třeba... No ale já jsem slyšel, že ho podělali i s Merčem. Fuck jo. No. no. Tak to, to tam, to, to tam nezaznělo vůbec. To, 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 to tak nevím, jestli ho dělal ten samý člověk teda. To nevím. Ale já jsem vůbec nevěděl, že tady ten YouTube a tady to, že to je přes datla dělaný. No, uh, ne, ne, přes datla to není. Přes tě, jeho co, kámoši, ale je to jeho nějaký manažer. No nevím? jasně, vůbec a da, se... datel jakoby to řekl, protože kdyby to řekl ten druhý typ, tak to nikdo neuvidí. No, no, jasně, a on byl na té tiskovce. Měl a zase přes, na to, druhou stranu lidi, no. do, uh, nahrává to i do karet, že jo, další zápas v prostě který mm -hmm. bude velice sledovaný. No ale pozor, on ho vyzval na zápas bez rukavic. Jo, a do se strachu? ne, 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 do normální. On tam právě říkal žádná klec strachu, že normální oktagon, prostě MMA, ale bez rukavic. Což jako za tebe, kdo myslí, že by vyhrál bez rukavic takov tady to? Doufám, že kotlár. Taky no, si myslím, jako, já si myslím že si taky, že by ho jako porazil Datla. Nevím, nevím. Tak, jako to vlastně tak má před sebou vole zápas, který 100% prohraje. S tím, uh, s, tím Slovákem. S tím Slovákem. <laughs> vlastně tohle vyjde až po tom zápase. No. Ale podle mě ho Kdyby taky prohraje. No, tak jako, ale... Jako, jo, tak, jako bylo by to hustý. Jako, a bude to ne, zajímavý no. zápas, je třeba na ně dva se jako těším. Jako, já si myslím, že, že tam Datel nebude mít vůbec šanci, ten kluk. Já jako je, taky věřím víc Slovákovi, ale těším se jako na ten zápas. Tomáš, ne? Myslím, že jo. Dynamo, no. Jo, Dynamo, Dynamo. Já nevím, dynamo, jak dynamo. jsme jmenujeme, ale Dynamo, no. No, tak to si myslím, že je to. A jako je to dobrý marketingový tah, kámo, protože Kotlár je největší hvězda, Datel vlastně taky. Je hmm. velký, jako v Clash of the Stars a když spojíš tyhle dvě věci, ještě tráš dáš bez rukavic, tak, tak to si myslím, hmm. že to bude velký. Hmm. Že to bude jako no hlavně, to... Data říkal, že bez ohledu na to, jestli prohraje tady ten zápas s Dynamem, tak ta výzva jako platí pro Jardu. A no, teď tak to. Takže, jasný, jsem, jasný. takže dneska ráno jsem shodou okolností se koukl na Jardu v Instagram no. a neviděl jsem tam nic, jako nějakou reakci. Já jsem viděl na TikToku. Dá, Je, si, jo. Jo. On dával na TikToku a říkal tam, že ve zkratce já si to úplně přesně nepamatuju, ale ve zkratce, že to, co říká, to už nebyla pravda a že zápas si s ním klidně dá, ale že v kleci strachu. Ve zkratce. Já, e On to byl delší vyjádření, ale v nějaký úplný skratce. To, co vidíme, že prostě ten člověk chce do té klece strachu, protože nemá fízu, že jo? No jasně. Chce to tam prostě umlátit a tento to nebude chtít dát, takže si myslím, že budou chtít najít nějaké řešení Neřešit. mezi Uh, což si myslím, že budou rukavice normálně MMA zápas. Myslíš? Hmm. tak jako to není žádný řešení, že jo? No jako ve finále je, vyjde, že mu vstříc a jemu trošku, že? Hmm. No a jakože s těma rukavicema právě přijde, že... Když dáš, no, no ne, tak právě spíš oboje pro Datla, že Datel to dal bez rukavic, kvůli jako Jardově, že jo? Chápeš? No když mě, šel, rukavice. Já si, spíš myslím, já si, spíš myslím, že to neudělal kvůli Jardovi, ale i kvůli sebe, že věří, že má podle mě jako větší granát, no. určitě jako bez rukavic, že mu může jako víc ublížit a spíš ho třeba větší Damage, no. Nevím, nevím. Hlavně, kámo, jako uh, zápasy bez rukavic, uh, ne, že nejsou jakoby kvůli obličeji, ale kvůli rukou, kámo. Hele, já jsem trénoval v malých rukavicích a kolikrát jsem si udělal něco s palcema, s prstama, a to jsou malé rukavice, a teď si vím, že jsi bez nich. Hmm. Hele, já mám, já znám člověka, který vlastně, s kterým jsem trénoval, zápasil v Gromdě v Polsku, to je ten Polák, a on mi říkal, že po každém zápase měl zlomený prsty, kámo, po každém zápase. To je ulet, no. Teď si vím, on dal tři zápasy tam v té Gromdě a v třikrát... Musel dvakrát byl na operaci s rukama. A to většinou tady ty kluci, jak teď bude ta Valhalla fight, který samozřejmě zdravíme, protože nás baví váš koncept a určitě se přidáme podívat. Uh, tak, kámo, to není. P... Ty ruce jsou fakt, jako to je demič, jako, d... kámo, hmm. ta hlava je hrozně tvrdá, a ať hmm. už dáš jakoliv ruku, ty vole, trefíš tam palec nebo něco. Kámo, tam většinou jsou největší zranění rukou. T... Já jsem reálně ne nepamatuju snad jedinou bitku, kdyby mě nebolely ruce. No. Že vlastně vždycky aspoň trošku něco bolelo. A, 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 když mě to bolelo fakt málo, jsem říkal, dobrý. No, no jakože fakt ty, ty ruce, prsty jsou tak, tak jako by to. A i ty malé jako rukavice fakt chrání ty ruce, jako by nějakým stylem. Tady nemáš nic, většinou si fakt něco uděláš s rukama. Tři čtvrtě těch zápasníků, který zápasí bez rukavic, tak mají operace rukou, kámo. Tak. Mm. Fakt, protože jako to není já neříkám jako, hele, udělejte si to, jak chcete mě, to je docela jako fuk. Byl... Ale třeba, když dám příklad, zrovna tady u nás v Čechách, tak byl zápas vlastně Kareš a Pirát, ještě v XFN. A jo, bylo to no. barmský box, jo, což no. je bez rukavic. Mm -hmm. A Pirát měl obě dvě ruce zlomený. Okay. No, obě dvě. Kámo, takže to je, to je jako není p... není. P... Mm. Já, proto já bych to nikdy nešel. Nikdy v životě. Ne, že bych se bál o držku, jak se bál o ruce, kámo. Oh, yes. a to není prostě v že sranda, ty ve si vám, že si zlomíš obě ruce, si na ní nevytřeš. Já to je hodně no, no. to je úplně v... jako. Takže za mě, za mě, jakože boj bez rukavic zajímavý jako ale myslím si, že životnost těch zápasníků je třeba desetkrát nižší než MMA a Cokoliv jiný. Kámo, když si vemeš, že kolikrát trefíš ve velkých rukavicích palec, hmm. tak tě to bolí, nebo hmm. trefíš loket, kámo, tak tě bolí Já ruka. Já do prvního zápasu s obouma palcema v a to háky ani. A to si netrénoval v malých rukavicích. Jsem všechno ve čtrnáctkách. No, A z, i, zápas, i zápas byl, myslím, ve Tak si to vím, kámo, jakože to jsou fakt tvrdáci a, a na druhou stranu blázni, protože já mám sám sebe rád, už je mi 31 a, a, a fakt bych do toho nešel. A ne hmm. ze strachu toho, že by se mi něco stalo na držce, to, to, by, to by mi jako bylo jedno. Ale prostě ty ruce. Ale prostě ty ruce, ty hmm. vole. To, hmm. to je jako různý, to fakt bolí. Jakože hmm. fakt. Musím, teďka jsem byl v... Včera, na, teda včera, prostě pár dní vzal jsem byl po dlouhé době na tréninku a během prvních dvou minut no. jsem si jenom narazil tohleto, jenom narazil, jakože nic... A prostě cítím, že mi to omezuje. V rukavicích. Jo, jo. A teď si vím, že ty při každý no. ráně to cítíš. No. V té držce, kámo, když seš roztrhlej nebo něco, že ti krev z nosu nebo máš zlomený nos, tak furt můžeš jít no, prostě. A s těma rukama vole, když <coughs> je to, Jak to, budeš. Mátit. Hmm. Nemůžeš trefit, hmm. prostě. Jako. Tak, Víš, co, to, je, to, je, to je hrozně vole, jakoby sporný. no. Takže já si myslím, že ani ten boj bez těch rukavic nedopadne. Když dopadne, tak jsem na to zvědavý. Těle, to, jako já bych to určitě to, chtěl, chtěl vidět. Já taky vidět. bych chtěl vidět, jedva, že. Já, já jako přemýšlím nad tím, že já, i přesto, že mě není sympatický to, co dělá Tatel, absolutně, tak nejsem jako tak, že bych ho úplně hejtoval, že bych ho úplně nenáviděl, no tak to vůbec. A díky tady tomu se snažím mít trošku jako objektivní nadhled a z, reálně z, zhodnotit jeho schopnosti. Jestli vůbec má na to, jako aby Kotlára porazil, že on je menší, nebo nevím, mi, asi není Určitě menší. Určitě má o <coughs> ale, ale zase, ale já si nemyslím, že... Že má nějakých 70 kilo ten kluk, on jako zase nebude uh, úplně malý. On uh, bude mít třeba, tak ten 90. zápas jdou 84, jdou ten že zápas. on bude tak 90, jo, i, i 9,5 si typu. Jo, on teďka, on teďka, on teďka bude mít klidně 9,5. Že no. on je jako, já si nemyslím, že je úplně malej, malej z je. No. Když on je vyšší mm. než já? No. Já jsem no. to, ho viděl tehdy na té lodi, tak jo. já jsem jako zvedal trošku hlavu, a že ale je to vyšší. A, a kotlář zase není vysoký. Mm. Jo, ale, ale má třeba 120 ne, kilo. To, víc. To, to si myslím, že má víc. Ok, no. myslím, má třeba 130-140 bych řekl. Tak určitě. jako kámo, rozdíl furt 40 kg. Jo, jo. Je to extrém, je to jako jakož. Pr proto, protože za, za, za mě jako dat tel, jako si nemyslím, že ho může ukončit v postoji. Teda. Že Spíš Tyve. spíš jako na zemi, ale tam má zase ono to. právě to Jako základ. kámo, zase já už říkám, jo, ze svých zkušenosti, že 95 kg, když tě trefí, tak je to hodně. Hmm. Hmm. Jo, jakože neříkám, že, že to. Ale i když máš 120 kg, tak tu bradu ta brada ti neváží 120 hmm. Víš, jakože. No, a, a, když tě trefí 70 kg kluk, rozumím, nebo 60 kg, Ale když tě trefí skoro 100 kg, tak je to, už je to jako fakt, už je to A 100 rána. kilo, co umí dát ráno. Což on prostě to... už tak dlouho, že musí umět dát no, ránu. Jako, jako hmm. jsou lidi, kteří trénují, a neumí to, mě, no. že jo? ale prostě myslím si, jako, že je to možný. Je to ale hmm. my máme sparingy smíšený, vole, že tam se neřeší váhy. A kámo, jsou kluci, který tě nahulí ty, a mají 90 kilo, ty vole, 85, ty hmm. vole, víš, jakože, jako že... To ta, hošek. Tak hoša si myslím, že ten bude mít dobrých 100 kilo, kámo. Fuck jo. Ja. Teď on je docela velký, kámo. Ale jako zápasí 8. Jo, i, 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 Broža, vole, i, i, jako Míra Brož, vole, má okolo 100 kil, kámo, v normálních. Jako 95 třeba. jo, oni to jsou docela velký kluci všechno, kámo, a, a oni fakt mají rány, to jsou, ale zase, ale, to ale že jsou to je profice, to nesrovnatelný úplně nežal. jako, že s nějakým datlem nebo s nějakým kotlárem, hmm. jo, to jako zase tady, ať nemluvíme blbosti, ale, ale myslím si, že dobrá, hele, mě to řekl ten můj trenér, Dobrá střední váha dokáže porazit prostě s těžkou váhu. Úplně v pohodě. To, co jsme se bavili, že dobrá střední váha dokáže porazit jakoukoliv, vole, těžkou. Jo? Ale zase se nebavíme o fajkovi, kámo, který když vypustí granát, kámo, tak je to, jak když pustíš, vole, jadernou elektrárnu, kámo. Jako. Takže to je, to je nenormální. Jinak nás zval na zápas, nevím, jestli tebe taky, i Vasil Ducar. Jenom bych vás chtěl pozvat na jejich zápas v Královce, myslím, že je to 16.6., uh, bude to zápas my jsme, s Pejsarem. My jsme, jo, on mě zval, ale my jsme ten den měli hrát na otvíráku a jakož to přesunuli, tak je máme Je to takže bychom tam mohli tak budem? Budem. A doufám, že tam dorazíte i vy, udělám tady taky menší promo klukům, protože... Počkej, fakt jde o titul už vlastně. Fakt jde o titul s Pejsarem a my jsme je, jejich vlastně i Vasilovo, i Fajko, jsme velký fanoušci oba dva Brutál. a máme je hrozně rádi. Tak doufáme, že obom to vyjde a nás tam uvidíte a my tam budeme moc rádi. Takže určitě. děkujeme za pozvání. To mi tak připomíná, že určitě musím napsat Fajkovi, že se nám přesunul ten otvírák a že. Jo, mě to psal Vasil zrovna, jako jestli chci přijít. A mě, mě Luky zrovna. No, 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 no. no. Takže tak to je. Půjdem půjdem půjdem, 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 Top, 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 půjdem. Top, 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 No, hmm. takže to je, co se týče Datlamar. Jenom ještě otázka, komu by si fandil ty Datlamy nebo Jardovi? Určitě jenom Kotlárově, že? Já mýš, nevím. Kámo, já, já, já ze začátku jsem ho vůbec neměl rád. Já taky ne. Ale tím, jak on je, kámo, mně přijde, že v něm není nic zlého. Zlýho, a on prostě to dělá. Že nemá je, zlý srdce. Jo. Je dobrý. A je vtipný. Je fakt vtipný, kámo, mě baví. Jakože on je třeba můj nejoblíbenější seriózní. Já kleše. jsem si říkal, že je to takový uh, týpek, který prostě je jenom to, ale. Baví mě, baví mě, mě baví, mě baví to, jak se na sílu směje, kámo, jak vždycky pronese nějakou hlášku. Jo, Je prostě dobré, je prostě, prostě dobré. Prostě Ať už jsme se bavili o hudbě, co si budem, kámo vydal první song. Samozřejmě, kdyby neměl všechno to za sebou z toho kleše, tak asi to nebude mít no, takový ještě. čísla. Ale zase na druhou stranu jsou lidi, kteří vydávají songy, kámo a vůbec si to nezapamatuješ, není to nic toho. Tady to. Je to to se no Kámo, zapamatoval jo. jsem si to hned na první věc. Dělej kozama. Yes. Prostě, káme, <laughs> žolej, A já nevím, jestli on myslí sebe nebo tu paní. Já nevím. Dělej kozama. To asi je, jako sebe, možná. A, a, ale, ale, kámo, baví mě, baví mě. Hele, k uh, datlovi nemám vůbec blízko, vůbec toho člověka, kámo, jenom uh, registruju, že nějak je v nějakém hmm. podvědomí mojem. Uh, vím, že je s tou uh, činou Bára, ne? Jo. <laughs> tak to je jako, to je dobrá. <laughs> ale prostě, kámo, jasný, Jako viděl jsem se s ním asi dvakrát. A ani ale musím to... říct, že teda na to, jak mi Byl v pohodě. Jo, jako... byl, byl milý. Jo, je to normál, normální. prostě Jako milý. Jako, to týpek. zase neříkám, že ho hejtuju hmm. ale prostě samozřejmě, si Není ti si sympatický, vybrat, co dělá prostě. Já no, to není. Já ani nevím, co dělá. Kamo. Já ho nesleduju, takže já to nevím. No tak ani teď, nevím. Už, teď už prakticky jako jenom ty fajty, jo. On netočí hmm? už jako YouTube? Myslím, že ne, a i kdyby jo, tak už to hrozně dlouho jako není nějak relevantní. Ale hmm. jako vůbec... fakt několik let podle mě i možná nebo... já fakt jako vůbec nevím já ho mám jenom za člověka, který se teď barví hlavu a vousy a vůbec ti to nesluší brácho <laughs> Už to no. říkám já to musím říct protože jsem barber kámo a já to prostě no, víš, nedokážu já to pochopit to. Hmm. to nedokážu pochopit protože to jde strašně vidět a je to blbý když chceš přebarvit si hlavu na tmavě hnědou, ne černou tak sorry jsem hmm. yeah. to říct pořádku. Chce objedná k tobě ne to ne to nemusíš To už nejde. <laughs> to, to nejde, kámo, hlavně já jsem, vole, v p... kámo, s časem, já nemám čas ani na svý lidi, Je veď? to tak, od té doby, co, co asi... jsem si otočil koleno, tak... Prostě já asi radši zničí k nohu, než ty vole, aby mě A ještě to bylo s restem. Fuj. A sdílel se ho ne? Jo, a víš proč? Abych ti připomněl bolest v koleni. Tak jsem si ho to sdílel taky. Aby jsi si ji připomněl dva <laughs> Ne. Uh, datel a jarda za mě probraný. No, druhý téma je zajímavý jako se. Čím? Čím? Že si nepamatuju, který to bylo? Tak to bylo. který to bylo. Já to bylo to randé nějaký nevím. To ne, ne, bylo 10 z 10. Hele, holka je 10 z 10, jakože... Jo, sorry, že vám do toho skočím, no. jo, ale no, byl jsem na očku na rozhovoru a oni vždycky po tom rozhovoru si tě vezmou někam nějakou sedačku a točí na, na Instagram a no, tak, jo. jakoby by rozhovory. A vezmě si tam, vezmě, vzala si mě tam mladá frérka a nevím, jestli to měla připravený, jestli viděla nějaký moje rozhovory, pochopíte, proč to myslím. A frérka se na mě připravila třeba 10 otázek, je 10 z 10, ale a něco dodala. A začne první otázku. A přišla úplně v pohodě, jakože jsem si říkal, no. jo, v pohodě, pohoda tady to. A začne říká, je se z deseti, ale má dvakrát tak větší body count než ty. Co si řekl? Že ne? <laughs> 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 Oli, tak to Frka byla na, kole, na kolika, jako třeba? No, na dost. Hodně. Já jsem se poučil, já už jsem se poučil z internetu, už nikdy životě nebudu říkat žádný konkrétní čísla. Jsi že to se teď... hlavně neříká. Oh, a díky tomu to má taký číslo. Ale co, ale, ale no, bych chtěl no. na to nejlepší, že všichni hrozně řešili můj bodycount, ale přitom úplně 90% raperů, zpěváků, prostě umělců, no tak máno. prostě dvakrát víc frajerek. Ještě, neřeš. že já jsem kámo úplně jinde. Jsi, No to máš, protože to máš třikrát víc. Um. <laughs> ne, prostě je to v naší práci, v našem oboru je to, když to jako je to hnusný, jo, je ale to je to normální. Jak <laughs> tohle může říct? Tak. 11. Půj, není to normální. Ale, ale, Jej. zase... Já furt nosím kytky, furt to, ale stojí mi to no, už miliony. No, ale když je zabiješ, posledně... Když pro strážu. <sínt> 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 ne, takže jenom to bylo k tomu 10 z 10. Pak už měla normální otázky, ale dvakrát tak větší body count. První otázka... Hmm, tak to, to a protože to mělo i raneci na TikToku. No a všude, oni dělají jo. ty otázky na každýho zvlášť právě. No právě. No ale že si no. o tebe udělala research. No, to stačí, aby se podívala kámo na to tom, je, podílala... Co jsem řekl? Ty se ti podívala na tak kolek dvě holky? <laughs> <laughs> Měl jsi vůbec někdy ženskou? <laughs> Ale to je Pepe na dívej. Vzpomínky ah. páté. Třeba, sí, když jsem byl malý, tak jsem si dával koule takhle mezi to a dělal jsem, že jsem holka. Jo, jo, jo. jo. <laughs> a a ze zádu jsem měl. A se zádu jsem měl taky dvě oči s nosem, hej. Čuhal. V podstatě. Jo, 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 vykoukal hot dog ze zadního. <laughs> <sík> <tík> <tík> tak pojď, dávej, téma je ale Je to téma... A holka je 10 z 10, ale jí brácha ti nemá rád, jako hodně tě nemá rád. Uh -huh. A zároveň už zabil pět lidí s chodou okolností. Jako Já jsem s tím úplně v pohodě sedí do životí na mírově. Ne, ale... už, už právě jako... <sík> vyšel. Jo, vyšel, protože neměli dostatek důkazů. Zabil i toho právníka, kterého chtěl usvědčit. Ale já bych mu řekl, poslouchej, já jsem zabil 12 lidí. Jestli to chceš dát dneska, můžem, není A tvoje, se je dobrá. Jo, dneska bude mi papala mý pelo. <laughs> <laughs> ne, vole, jako, kámo, stalo se mi, no. stalo se mi, dávám příběh, e, když, jsem, když, jsem, začínal s Šarlotou, s mojí bývalou, no. že mi řekla, já mám doma staršího bráchu. A já, ty vole. A teď se měl jít spát k ní, že jo. A říkám, ty, to bude hrozný. Tak tohle nedám, vole. A teď říkám, on mě nebude mít rád, že jo, tohle nebude dobrý, vole. A teď, vole, mi do sebe úplně hotový, že jo, tohle tamto. A já jsem přišel a Charlotte starší brácha je nejhodnější bytost na světě, kámo, úplně je hrozně hodnej je to taky super kluk, který vlastně nechodí ani ven, vole, je starší jak já, ale je trošičku prostě takovej to, že je uzavřený před světem hrozně. A je jenom na počítači, na telefonu a tady to. A ona mi říká, no já mám doma staršího bráchu a protože ona byla vyprofilovaná jakože top, chápeš, si řekneš, ty vole, tak ten její brácha, co to bude za... Aha, víš, jako že, to, kam já jsem tam přišel. Nervózní, kam já jsem byl spocený, úplně, já jsem přišel do toho pokoje a ona mi neřekla nic, prostě, že jo, jenom, hele, já mám staršího bráku doma a prostě to, víš, že... Já jsem přišel do toho pokoje a on také se podíval jenom do těch dveří, říkám, ty... A teď jsem tam vykouk, říkám, ahoj, Dick. a on, ahoj. A nic víc. A nic víc, a dneska kámo, úplně, víš, jakože vždycky, a úplně od začátku jsme se spolu bavili hezky, ale měl jsem z toho velký vítr, kámo. Mm, měl. Jo, nebylo mi to vůbec příjemný a no. samozřejmě, když se budeme bavit, no. když to dáme normálně, jako že, že tě nemá rád, nezabil nikoho, ale prostě je to týpek, vole, a, prostě. a, se, no. a víš, jak tak, samozřejmě, že k tomu budeš mít respekt, ale na druhou stranu seš chlap a řekneš, hele, brácho, jestliže to s tou frajerkou myslíš vážně, ne, hele, budeme muset spolu nějak vycházet, protože my se máme rádi, vole. No, a... ok, ok, ale, dobrý, to, to řešíme jakoby vztah, jo, ale když je takováhle, jako, takováhle situace... Jestli by si vůbec šel do toho vztahu. Ne, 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 tak vztah ještě jako OK, ale jestli je to třeba, že, že, víš, že s tou typkou třeba nechceš chodit, ale třeba s ní chceš jako spát, ale víš, že na vztah to jako nevidíš úplně. No a když budu vědět, že to je to nějaký mafík a tady, jo. tak do toho nebudu. To. Hm. Řeknu, dobrý, dobrý Kájo, tak nech si, stejně hm. jsem mi nechtěl. <laughs> Jakože prostě tak jako asi... se, jako o vztah asi jo, když jste do sebe zamilovaný, ok, tam už asi v uvozovkách neřešíš jako nic. Jo, jo, jo. Ale v momentě, kdy jako... Si s ním pohrát, jakože s výhodama. Jakože ty. Jo. Ty bys si chtěl kámošku s výhodama. No, hm. proč ne? Jo. No. Hm. Ale jak to myslíš? Já nevím, ale já bych teda nechtěl. Já. Co bys nechtěl? Kámošku Já on, on, chce totiž jenom pevný vztahy do konce. Ty pevný vztahy. A no. Hej, můžete, můžete ale. ale <laughs> děláš tady, hej. Ty vole, jenom na lásku. Vole, já nevím, jak to co bys <laughs> <laughs> <Pevný celý. laughs> ne. Jako, jako, kámo, určitě, vole, si to jako nějakým způsobem zjistíš, že znám lidi, kterým je to jedno. Ale... Já jsem velký no. to je největší. Je, je fakt, že. Kdybyste by, mě znali jako osobně, jako v, tak jak se chovám každý den po celý den, tak fakt reálně myslím si že neznáte víc paranoidního člověka, co se vyhejbá. Ne, já fakt reálně nemám ve svém životě skoro žádný konflikty bych řekl, na to, jako jak žijem celý život. A je to jenom kvůli tomu, že já jsem prostě paranoidní a vím, co se může stát, vyhýbám se všem možným nebezpečím, že prostě proč bych do toho měl. Když vidím, že se něco může stát, na to budu prostě chytrej, rozumnej, mám půl bez záchovy. Jenže je tam jedna taková malinká výjimka. Malinká? More, ta je, to je, to je, to je lamanč, more. A, <laughs> a to, když jde o frajerky, no. Tak se mi občas stávalo během mého života, že i když jsem věděl, že jde třeba o mafiánskou frajerku nebo frajerku nějakého brutálního fajtera nebo něco, tak jsem do toho šel. A riskoval jsem hodněkrát, že hodněkrát vlastně nešlo o vztah. A je to úplně zbytečné. A je to totálně vlastně. zbytečné a vím, že mě jedno. No, teď už asi ne. Když všechno dopadne tak, jak má teďka, tak budu šťastný a spokojený. Kdyby náhodou ne, tak si stojím za tím, že mě jednou ty holky fakt zabiju. Protože já jsem fakt spontán, že jsem. A to byl teda vztah, jsem uh, měl dceru. Traceru. Měl jsem uh, holku která byla dcerou taky jako zámožního fréra, o kterém se nevědělo pořád něco dělá. Bylo, bylo uh -huh. takový jako šejdy, že člověk nevěděl, byli extrémně bohatý v uh, rodina, kam prostě, kam nechceš přijít a dělat problémy. Uh -huh. A teď já tam přišel s tím, že už od začátku věděli, že refiu, potetovaný, holky, aura a tak dále, uh -huh. bůh ví co. A fakt jsem jako s tou holkou, jako všechno myslel naprosto vážně, bylo to fakt jako čistý z mé strany. A třetí den <coughs> ti to přešlo? To vůbec. My jsme, my jsme se výdali třeba dva měsíce skoro. Fak mm, a ty jsi měl dokonce rád. Jo, Takže to bylo to jako, že ne, No, no, nedávno. No, nedávno nedávno je to, jako třeba no, to roky. dva roky. Třeba, no. dva nebo jednou, dva? Dva, dva? dva? Možná je A já už vím, koho myslíš. A byla to třeba skvělá holka. Úžasná do teďka to byla jedna z nejlepších holek, co jsem kdy Pravda, To je pravda, za mě taky. Mm. Srdce na správném místě, chytrá, milá, vtipná, všechno. Tím, že je z té bohaté rodiny, tak ví, že tě nikdy nebude chtít kvůli penězům. Mm. to tak. Teda... fakt skvělá holka, jenom prostě jsme si v něčem nějak nesedli a kvůli tomu to muselo skončit. Jenže, když to skončilo, a to ještě končilo docela velkou aférou, tehdy byl hrot kolem toho, ty si to pamatuješ hodně. A, a bylo to fakt jako, že fakt blbý. A já jsem se ocitl v situaci, kdy jsem fakt a přemýšlel nad tím, že ty, nenaběhne na mě někdo mm. kvůli tomu, že tam funguje jiná mentalita, že jo? Mm -hmm. a, a naštěstí ne. A pak, pak se mi relativně nedávno pár měsíců do stalo to, že jsem možná už dílet pár měsíců, třeba rok, maximálně. Tak jsem se výdal s pár holkama, který byly z docela jako nebezpečných rodin. Uh -huh. Takže fakt nebezpečných rodin. A tam jako jsem těm holkám jasně nastavil, že jako jde jenom vou, jako to, že se ať moc nečekají stáh. A dopadlo to taky dobře. Takže já jsem jako hodně riskoval. Ale jsem zdravý. Ale Zatím hodně nohy, získal. ruce, všechno. To je to, já risku. Nedivím se. Já, to, já, já bych normálně, kdybych tu holku neviděl, taky viděl. Kámo, což tam... je hrozný paradox, protože mě píše 90% holek zadaných. No, ne asi. 90, mm. Možná 95, kámo. A dělají to sami, kámo. Dělají to oni sami. Prostě vlastně na druhou stranu to není ani tak tvůj problém jako jejich. Hmm. Ale zase na druhou stranu. To já nikoho neznásilňuji, mě ta holka dá dobrovolně. Ano, protože, ano. A, a je to jakoby, vole. Já fakt musím říct, že co se mi stává, tak je to 95% holek zadaných. Zadaných hmm. mi fakt hmm. píše. A já si kolikrát říkám, ty vole, to fakt jako. Minus? Jsem jenom takhle, jo, jako ví, že víš, <laughs> že jsme to řešili jenom, jo, jenom, jo, jo, ráno, no. A že úplně ta si všich. říkám, no. A vole, oni, já nevím, to co o ale víš, ale OK, kdyby to řekli na rovinu, čekám jenom tohle, ale brácho, oni by z ničeho nic, vole, pak chtěli svatbu, lásku, vole, tady to, a přitom doma mají fréra. A jak ty máš koukat na tu holku, když vlastně ona to dělá někomu jinému, tak si hned při, když hned, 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 si uděláš ten scénář hlavě, že si řekneš OK, tak já tě za dva roky přestanu bavit a začneš psát zase někomu. Hmm zase nějakýmu vole frérovi na scéně nebo něco, víš, jako, že, že to, to, prostě, kámo, je to nedůvěryhodný. V momentě, kdy frérka s tebou chlapa, začne ne. tak, že podvádí svýho fréra, tak, má máš šanci na tak to, to, že neporvede většinou, tebe. kámo, se stane to, že se ti tohle stane. <laughs> jo, zase jo. jako taky, že si to vrátí. Jako ty začátky, já jsem tady to třeba zažil, že jsem chodil s frérkou, která vlastně byla třeba, nevím, pět, sedm let ve vztahu. Hmm. A doslova jsme spolu začali tak, že ho začala podvádět a vznikl z toho prostě dlouholetý vztah s ní. A, a bylo to hezký, bylo to silný, ale teďka zpětně vidím úplně jako x, x špatných rozhodnutí kvůli tomu, že jsme vůbec spolu zůstali, protože byly tam ty problémy jako navazující na to, ne, že by se třeba vracela k tomu svýmu frérovi nebo tak, tam jsem viděl, že tam je to jako úplně safe. Ale prostě v momentě, kdy frka tady toho schopná, tak je buď to jako to prostě k... povahou, anebo má ráda takovou tu, takový to zrušení, tu váše, jo, jo, tady ty mm -hmm. věci. A v tu chvíli prostě ve, ve stabilním vztahu, který funguje. To prostě dobrodružství tak trošku vyprchá, pak už je to fakt mm. o soužití. Mm. A ona má ráda to soužití a já jsem se pak jako zpětně dozvídal věci a věděl jsem, že přesně dělala věci, které mm. odpovídaly tomu, že... A já věřím tomu, že ona třeba nebyla ani není jako k***a, ale vím, že miluje prostě, že jí to vzrušuje, jí to přitahuje mm. a tak. Mm. A vím, že prostě, když třeba z její strany <coughs> tam bylo něco, tak to bylo právě kvůli třeba nudě nebo něčemu a... Já. Vlastně s ní to byl poslední vztah, kdy jsem se zařekl, že, uh, že už nikdy od, od té doby nebudu nikdy tolerovat prostě jasně viditelný reflex. Mm. A proto jsem žil taky tři roky, nebo kolik byl prostě fakt sám. Mm. byly to nějaký snahy v vztah, nějaké jebání a tak dále, ale jako nebylo tam nic velkého. Nic, že, že bych fakt já sám řekl, OK, je to velký, jdu do toho jsem v tom. To vlastně mm. až teďka jako reálně jako cítím, že no. opět něco je fakt jako. Buh, opět. Tohle je prostě první kdy je to velký a je to hezký o šest, no. Takže to, takže za mě podvádění úplný zlo, mm. a ještě bychom se vrátili k těm bráchům, anebo k nějakým prostě rodinnému příslušníkovi, který, bavíme se furt o těch holkách, no. tak nějak řešíme všechno. Uh, za mě asi není úplně red flag nutně to, že má zlýho bráchu nebo někoho, v momentě, kdy já vím, že do toho jdu s čistou hlavou. Ano, musím si tím si tím se. Tím, že když vím, mm. že já jí chci fakt dát lásku tak uh, klidně půjdu i za tím frajerem přímo a řeknu, jo, jo. a prostě jo. já jí miluju, Přesně chci tak, jí udělat jsem šťastnou, to... zabiju pro ano. ní, nechci nikoho jiného a ty si jí máš rád, tak jí prostě budeš přávat na tu lásku, jestli vidíš, že je šťastná, mm. vidíš, že je o ní straně, no, tak ty jí to snad dopřeješ mm. prostě. Mm. Jo, na, na vztah s tím taky souhlasím. A, no, a, vím, že, mám na to velký kol, že bych to řekl no. i frajerovi, který bych se bál. Mm. Kdybych věděl, že, bych, si, že s ním mám třeba fakt strach, tak bych to řekl prostě jako na rovinu. to udělal? Když jsi to udělal? Já jsem vlastně šel, tý, jo no vlastně u té holky, tak tam jsem šel za, přímo za tátou, jako mm. zeptat se, jestli můžu na rande, jestli no. můžu vytáhnout ven, no. Mm. A měl jsem strach jako s... že prostě, on byl teda sympatiák, Táta byl extrémně sympatiák, vlastně srandy jel, hned jídla, pití nabízel, hrozně hodnej frajer. hrozně říkal, ať chodíme, tady fakt hrozně v pohodě frajer, ale zároveň vidíš, že to je jméno, vidíš, že to je jako střelec, jako prase. Hmm. Máš respekt. Teď ještě jdeš k němu na barák, prostě víš co, a jdeš tam, prostě víš, že oni jsou brutálně bohatí, všechno tady, to ty tam jdeš, že jo, dělám mluvím nějaký, ale proti ním jsem chudák úplně, že jo. Hmm. A teď tam jdeš ještě se špatnou pověstí, prostě potetovaný, tady to, teď oni věděli o mně, že jo, že tam... V tom jejich okolí se o mě mluvilo, že, že mm. věděli fakt, co jsem zač. A i, i přesto mi to jako ve finále dovolilo a ocenil, že jsem za ním přišel prostě jako face to face mm. mu to říct a požádat o osvolení si můžu zít jeho dceru na rande. Mm. Takže mm. já za sebe pro mě to je to na. protože rodina nebo takové nejbližší lidi, když tě fakt nemají rádi, tak je to fakt nahoře, Oni do toho, no. toho zasahují. Prostě dobrý mít klid na obou stranách v té rodině. Jo. A je dobrý být, je to je trošku jako mimo, ale dobrý být v pohodě. S nejlepší kámoškou. Teď te, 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 jsem, jsem to třeba to říkal věc. dva dny včera před třeba před, mojí holce, že uh, měla nějakýho fréra, který se o ní jako pokoušel a ona obecně jako nemá moc jako zážitky s frérem, že prostě fakt jako fakt super slušná holka. A tím pádem je i trošičku jako naivní, nebo je prostě tak hodná, že věří jako v dobro. Jenže já jsem a vím, jaký jsou prostě frajeři mm. a vím, jaká je taktika, že jo. A frajer se snažil hrozně dostávat k, jako k její rodině k jejím kámo, sorry, ne, k její rodině a k jejím kámošům a, a dělal to přesně proto, že v momentě, kdy získáš rada pro kluky, jo. když chcete získat holku, zaujměte, mámu té holky mm -hmm. a zaujme a nejlepší kámošku. Protože v momentě, když získáte nejlepší kámošku, tak vy, když s ní nebudete v tu chvíli a ona bude s tou kámoškou, jak ona řekne, tak co, je ten Erik? Dobrej ne. A on je ale hodnej, mě přijde, že je v pohodě. Mm. Jo, s ním, boj s ním to zkus. To je úplná klasika. Máma nebo prostě nějaký nejbližší rodinný příslušník a nejlepší kámoška. V momentě, kdy se ženete tady, tady, ty dva lidi, máte to všechno mnohem jednodušší a nechci úplně říkat, že to dějte proto, abyste pak mohli být že máte větší šance. A když na to, někoho fakt máte rádi a chcete ho jo. fakt jako tak míst, je to i dobrý, prostě. Tak je to dobrý, no. To znamená, že jsme frajeři. Mega. Jsem to uzavřel. Yes, to je tak a uzavíráme YouTubeovou sekci k tímhle krásným poselstvím. Ale pravdivým. Pravdivým. Ale je to tak, že fakt je to věc, která hrozně moc pomůže s nejbližším člověkem. No, být Vím, dobře. že už jsi už uzavírání, ale jak bys to udělal ty, kdyby tvoje holka měla bráchu, který je střelec a neměl by tě rád? Mm jako, já nevím, jakože nechci říkat, že mi je to úplně jedno, ale v momentě, kdybych s ní chtěl chodit, tak mi je to asi fakt jako jedno, že hmm. jakože... jako, ty jsi takový magor, že ty, to by je vlastně jedno, i kdyby tě někdo zbil nebo něco, že ty prostě když něco hmm, chceš, Asi jako, jako, tím jakože že nechci říkat, že bych se s ním pral, a bych se s ním asi nepral, protože... My jsme když jsme se ním, prali jsem za a... tebe. Tak jsme, tak jsme říkám, se prali no, za no, po horách se mu nebudu hádovat, tak si bouchni a já budu s tou volkou. Ale jako, že... mě... já prý, bouchni <laughs> si znova, já ty ne, <laughs> a on kdyby řekl, že taky a já ty začal bych ho mát jedná, <laughs> takže ne, já, ne. <laughs> no takže uh, asi ne, neřešil, já bych to vůbec jako neřešil. Mm -hmm. Jakože já bych to hodně řešil, pokud bych s tou holkou nechtěl chodit. A určitě bych si to dvakrát nebo třikrát rozmyslel, jestli opravdu s ní chci chodit když by byla jako by z, z, z takovéhle rodiny. Hmm. Víc bych nad tím přemýšlel, Jasně. to jo, ale v momentě, kdybych byl rozhodlej, pak už mi to je, no. Kdyby tam byla prostě láska... Doufám, že tak budou halen. přemýšlet lidi nad mojí dcerou, že se mě budou bát. No jako takhle. Uh, chtěli... jestli, jestli, jestli existuje šance na to, že až, až bude malá velká a nějaký její nápadníci se na to budou koukat, tak jenom chci, abyste věděli, že krom toho, že Jára má nějakých třeba 110 kg, 180 něco centimetrů, je velký, tak má hodně moc dobrých kamarádů. A jestli jste viděli Mizerové dvojku, koukněte se na to, <laughs> Mike jo, jo, jo. a Markus tam jdou pozdravit Fréra, co vyzvedává jejich dceru, tak my budeme Kámo, já, já jsem zrovna to řešil, sorry, že ještě to prodlužu, A no. ale zrovna jsem to řešil s bráchovou dcerou. Jí už je čtrnáctka, a je to nádherná holka prostě a uh, já říkám, ty co, jako už máš kluka nebo co? A no, nemám. A on má jako ze mě extrémní strach. já to... ji miluju jak svoji dceru a myslím si, že ona mě má ráda taky úplně jako stejně jak ty svýho tátu nebo prostě takhle. A, a já jí říkám, no a budeš s náma furt jako na víkendy, víš, protože my si bereme děti na víkendy, prostě no. tady to ona, že jo, prostě. Říkám, až si najdeš kluka. A ona, no budu. Říkám, to budeš jezdit s ním, ne? A ona opět na mě kouká, ne? Říkám, kora bude spát se mnou. A já mu řeknu, pojď si lehnout. Já spím nahatej, pojď. A jinak koupeme se všichni dohromady, pojďme. To já bych odničil, kámo. Já bych to fakt udělal. Já se bojím, že budu mít dceru, strašně se toho bojím. No, budeš, to za to, jaký jsi z... to budeš mít 100%, já to mám úplně stejně. Takže si přiznal, že nejsi na lásku. Jo, jako... teď to přiznal. Teď jsi to celý yeah. řekl. Hey, hej, awesome. hej vystřídí mi to na TikTok. To... <laughs> <laughs> Dělejte si, co chcete, pravda vždycky vyjde na Na TikToku. Jo, na TikToku. Takže tak, Takže tak se mějte híro. se krásně, půjďte na Hero, protože tam jsou další zajímavé, uh, třeba bude tam, jaký nejtrapnější rande jsme zažili. Hele, já mám extrémně. Ko. Já mám jako brutálně. Já, já mám, já mám taky bombu. Taky. taky mám bombu a pak máme ještě, co mně se stalo a myslím si, že to, to se vám nestalo. To dá, jako, tam fakt tam. to tak je. Kámo. Tak jdeme na hýro. Čau, čau, jdeme, čau, jecha, čau, tíkejte. čau. Pa, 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 pa. Ahoj. Pojďme začít tvým příběhem. To jsem slíbil. Tak jo. Jak, teda... jak moc můžeš být konkrétní? Uh, okay, ne jméno. Ne, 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 ne. Okay, okay. Ani já to nevím. Tyk pojď, pojď, pojď. <laughs> prostě jel jsem v autě s frajerkou. Uh, sexy jako prase, byla dělo, a prostě frérka <laughs> mě vzala do. Tak vonek šla přes tu šaltpáku, Tak mi vyhodila wow. gear prostě. Jasný ne. No. A já jsem přidával a nešlo to. A dělal to. A já, kámo, a najednou. A benga. Ne. Tak jo, tak super, tak vám přeju. Taky jsem podělal dovnitř. Hezký večer. A já, mě ty auta. A dělal to. Měl jsem pučený auto na víkend. Kámo, jak to bylo to jsem zastavil tam někde, vole, úplně na poli, jo? Ale tam projížděly jakoby auta, že to bylo jakoby pole, ale byla jenom taká ta... Tá... Prostě Zost... vedlejší jo, se. Jo, jo, jo. A ona právě mi ho začala jako vykouřit po té cestě, že jo. A to mě, to právě mě napadlo. Kámo, a to se nedá řídit. Se to furt zvyšovalo a když jsem se udělal, tak se, uh, jsem se že říkám, letím 180. Ty a, Ale prostě, a kámoš mi říká, ty to máš dát do mé ne? A, a jo, ty p***. Krásný letní den, prázdniny. <laughs> to vypadá čekus. A... Látku, no to jo. byla. No a teď, jo, líbačka tady to a teď mě frajka začala honit, že jo. První honička. Ale udělal si takhle ve 12. Co? Ale ve 12 tě honěla <laughs> takhle. Přestaň, tady to děláš, že tě honila ve 12. Honila mě ve 12. <laughs> <laughs> Nikdy v životě jsem se jako nevystříkal. A tím, že. A já Kolik řík... litrů třeba? 14. <laughs> a půl kubíku. <laughs> Rok si nehonil a vždycky je jediný, kde vlastně se vyprázdní, ze svojí přítelkyní. A zažili jste někdy jako fakt dlouhý období, že byste nehonili, ale jako fakt dlouho? Jakože já nevím, bavím já, se ne. o měsíci, dvou, na půl roku, roku. taky na rok? to. Ne? ne? Mm -hmm. A bez... Kámo. Jako takhle. <laughs> Jak takhle? Pořádně.